Robo Edfit. A toto jsou kluci, se kterýma vlastně ty výsledky, které uvidíte, jsou většinou, jsou to spoluautoři a s těma jsme na tom těch pár let posledních dělali. O čem tady ten dnešní povídání bude? Já se teda pokusím občas klesnout hlasem a jako nadýchnout se, takže to by využijte k tomu, že mě do toho když tak skačte. Já že nemám ten četík tady asi před sebou, tak abych ty otázky když tak viděl a hlavně ať na to nezapomenete. O co jsme se začali snažit? Myšlenka byla ta, že chceme dostat, jak tady už název napovídá, chceme se dostat v té interakci zpátky do 3D prostředí. U těch robotů nebo u nějakých těchto systémů jsme se zaměřili především teďka na tu část toho programování, když se tím zafuku proč. A myšlenka byla umožnit uživateli vlastně interagovat s tím robotem přímo v tom pracovním prostředí, tam, kde se odehrává vlastně potom ta činnost. A ono je to vlastně, říkáme robotem, ale to je pořád jenom nějaký vlastně systém, nějaký počítačový systém, který má nějakou mapu toho, nebo digitální mapu toho reálného světa. Je to vlastně pořád vlastně interakce s nějakým počítačem a vlastně dohadování se o tom, jestli ta digitální mapa nebo ten obraz toho světa je, kde je chybnej, kde je dostačující, kde není dostačující a co s ním má pak ten robot teda dělat, jaký akce a jak má provádět a podobně. Takže je to vlastně taková interakce s digitálními daty vlastně. Tak, ten outline je teda trošku jako timeline, jak jsme postupovali. Na začátku bych řekl pár věcí o tom, jak se to dneska trošku programuje, jaký jsou ty nový postupy, takový jako related work a nějaká motivace, úvod, trochu k rozšířený realitě. A potom jsou tady ty tři kroky, jak jsme postupovali. Nejdřív jsme trochu zmapovali, jaký ty modality jsou pro ty uživatele užitečný a obtížný a efektivní. Pak jsme zkusili udělat první krok, kdy jsme udělali systém, kde se interagovalo sice ještě ve 2D, ale už v tom prostředí přímo. A teďka poslední výsledky jsou, jak jsme se posunuli do toho 3D už vlastně plně s tou rozšířenou realitou v tom 3D prostředí. Pak bych chtěl krátce říct, nebo zmíním, co asi plánujeme dál dělat, kde vidíme další možnosti. A nakonec jsem takovou drobnou zmínku, že ještě věnujeme vlastně využití rozšířené reality nebo virtuality, ale prostě nějaké mixované reality při interakci s drony, při jejich řízení a podobně. To jen tak nakonec pak. Tak, teďka nevím, jak budete vidět ty videa, jestli to ten nějak rozumí. No, je to trošku také sekané, ale něco tam vidíme. Jo, něco je tam vidět. To, co vidíme, to je opravdu robotizovaná hala, kde roboti dělají tu práci, dělají strašně efektivně, strašně rychle. Tady interakce s člověkem není vůbec žádná, protože ti roboti vlastně vůbec nic moc nevidějí, ti jenom jezdí poslepu v tom prostředí. Takže tady jsem chtěl ukázat ten use case, tu situaci, které se my vůbec nevěnujeme. Čemu my se věnujeme a co nás zajímá, je situace malých podniků, kdy je potřeba častěji měnit ten program toho robota nebo ho nějak aktualizovat, řekněme překonfigurovat. A kde se stejně očekává nějaká spolupráce s člověkem. Protože ta, řekněme, máme dvě takové, nebo ta hlavní motivace je, nechceme, aby, nebo nesnažíme se, aby ten robot uměl vyřešit všechno za toho uživatele, ale aby uměl dělat dobře, jako aby dělal to, co dělá dobře, to znamená nějakou opakovanou činnost, která by člověka zbytečně ničila a on ji umí dělat dobře, a aby zase člověk dělal věci, které umí dělat on dobře a nemá cenu kvůli nějaké manipulaci třeba nebo nějakému, já nevím, spojení dvou součástek,
tam dělat 5 robotů a složitý podavače, protože ta úloha je příliš složitá. Jako. To znamená, ta myšlenka je využít člověka a robota k tomu, co jim jde asi nejlíp a nejlevněji a udělat to tak, aby ten proces té tvorby toho programu byl co nejlevnější, aby to nestálo ty malé a střední podniky příliš mnoho peněz, když si koupí nějaký manipulátor a pak chcou ho někde použít, tak aby to netrvalo 2 měsíce nebo měsíc se celá konstrukce a programování, ale aby to bylo nějakým způsobem snadno naprogramovatelný nebo adaptovatelný. A to je teda ta naše hlavní motivace. A asi je potřeba zmínit i tento systém, to asi všichni znáte, to je od ABB Robot Yumi. Co jsem tak kdy viděl, myslím, že to je jako nejpokročilejší a nejvíc nasazené řešení. Je to teda kolaborativní robot, což znamená, že je designován tak, aby mohl pracovat v blízkosti člověka. To je, teď tady byla ukázka, to je mimo jiné dosaženo tím, že to má nějaký torzní senzory a podobně, aby ten robot cítil nečekaný tlak a dokázal včas zastavovat. Těch technologií může být víc, ale pointa je ta, že ten robot nějakým způsobem dokáže včas zastavit, aby nezranil člověka. Ale tady bych teda, co vím, řekl, že je to pořád dost v začátcích, protože toto třeba certifikovat řádně z nějakých bezpečnostních důvodů moc nejde, protože můžete si třeba představit, že by měl ten robot v ruce katanu a už asi těžko bude kontrolovat tu špičku katany. Chápete, nebo nějakého toho nebezpečného nástroje nebo plech, který má 2 metry, takže ta úhlová rychlost na konci je prostě už teda taková, že by to ten robot nezastavil. A samozřejmě se to dá použít jenom zatím u situací, kdy robot manipuluje, ten payload je nízký, takže jako to bezpečí je zaručeno tím, že se tam prostě nemanipuluje velkýma rychlostma a velkýma váhama. To znamená, tyhle roboti jsou postup teďka pomalu už nasazovaní, nejenom tenhle, jiný firmy mají prostě roboty, které umí zastavovat, takže obecně se jim říká koboti a toto řešení se tady teďka začíná objevovat. A my s ním chceme dělat to, že ho chceme nějak hezky naprogramovat. Takže jak se dneska, něco k tomu programování, jak se to dneska dělá, asi nám všem nejbližší je programování tím, že napíšeme zdrojový kód a je to teda programování přes kódování. Dá se to doplnit samozřejmě různými zjednodušováky, nějakým kinestetickým naváděním a podobně, ale pro úplnost základní způsob, jak naprogramovat robota, je napsat ten zdroják ručně. Dneska se už využívá hodně tady to pozicování nebo navádění toho robota, zadávání nějakých pozic v prostoru tím, že ho přímo manipulujeme, takže je to nějaká přímá manipulace, může se nahrát třeba celá ta trajektorie nebo jenom nějaký body. Některé roboti už u sebe mají přímo nějaký dotykový displej, pomocí kterého se dá s tím nějak pracovat, ale zase řekněme, je to jenom část toho celého procesu a je tam potom potřeba zase nějaké ruční do programování. Spousta věcí se dá udělat na takovémhle teach pendantu, ale podle mých zkušeností a co jsme viděli, jak s tím uživatel pracuje, tak je to celkem zdlouhavá a pomalá činnost. Ale je to celkem konkurenční k tomu, nebo jako použitelný konkurenční tomu, co my se snažíme udělat. Další příklad nějakého učení může být pomocí demonstrace, což není to stejné, co předtím. Není to, že by ten robot přesně se učil nějakou konkrétní trajektorii, ale spíš se učí nějakou úlohu. To znamená, má pochopit, že má třeba najít nějaký typ objektu a ten zvednout a někam ho dát.
Takže tady v tomhle je děláno hodně věcí, nebo hodně výzkumu. Je to vlastně taková úloha získávání znalostí, jako učení se nějakého vzoru, nějaká generalizace těch operací. Tohle tady zmiňuji tak jako aby pro úplnost zase, nebo pro zajímavost, co se všechno v tomhle dělá. My se jakoby té umělé inteligenci nebo těmto metodám tady primárně nevěnujeme. My se spíš věnujeme tomu, jak tyhle věci dobře zaintegrovat, aby to komplexní, nebo to finální řešení pro toho uživatele bylo srozumitelný a snadno použitelný. To je ještě příklad jako další využití, ne přímo toho manipulátoru, toho robota, ale nějakého jiného zařízení, který je prostě trackovatelný přesně v nějakém prostoru a ten robot potom může opakovat tady tu operaci. Tady je třeba výhoda, že se dá dobře nastavovat ten úhel toho manipulátoru a podobně. Ale je to jenom zase jedna z technik, jak jakoby nadefinovat tu úlohu. Ještě pro zajímavost používání gest, takže tady je ukázka nějakých využití, nějakých gest k tomu, že uživatel maluje nějaký trajektorie v prostoru. Je dobrý si uvědomit, že to jsou takový hrátky s čerty, protože touhle cestou se vysoká třeba, nebo nějaká rozumná přesnost tomu robotu asi nezadá, ale zase pro nějaký třeba potřeby, kde ta přesnost není tak nutná, nebo ten robot se umí dopřesňovat nějakým percepčním modulem, nějakým měřením jiným, tak to asi stačí. Důležitou součástí je tady nějaké vizuální programování pro naši práci, že přece jenom ta posloupnost těch operací a akcí, jakkoliv využijeme třeba tu manipulaci s tím robotem, aby jsme nastavili nějaké body v prostoru, tak potom to celkově propojit, nastavit, kdy se má na co čekat, ta operace může, nebo ten program může vyžadovat nějaký větvení, kdy jako, co se má dělat, když tam objekt není, když mu vypadne tomu robotu z ruky, když se zjistí, že testovaná součástka je chybná, tak co se s ním má udělat. To znamená, tam vždycky nějaké to programování, jasně, ten krok bude, takže jedna z cest, co se dneska dále používá, jsou třeba takovýhle tyto bloky, nebo já nevím, jak se zrovna jmenuje, tahle varianta, ale tady tenhle nějaký přístup vizuálního programování. Tady je takový zhrnutí všech těch věcí. Hodně zajímavý byla práce. Já teďka nevím, jestli vidíte tovou knižku. Vidíte, kde jezdím, nebo ne? Ano, je to vidno. Alebo dá se to premenit na laser tam dole v tom menu takom. Já tady žádný menu nemá. Jo, už vidím. V tom přímo PowerPointovým. Laserové ukazovatko. Tak. A teraz je to lepší. Jasně, jasně. No ale zase nemůžu mačkat na to. Aha, nic. To zase není dobře. Jo, jelikož my jsme si před lety pořídili tady tohoto robota, aby jsme nemuseli řešit problémy s hardwarem, nebo aby jsme byli odstíněni od toho hardwareu a mohli si hrát jenom s tou interakcí, tak jsme si pořídili tohoto robota, tak proto jsme sledovali i výzkum v něm. Tady bylo hodně zajímavý, co jmenovalo RoboFlow, vlastně taková kombinace toho vizuálního programování a vlastně navigování toho robota ta přímo v prostoru, právě tu manipulaci těma jeho efektorama, těma ručičkama. Tady ještě ukázka nějakých elementů grafických na nastavování třeba nějakých zón v prostoru, což je taky jedno z témat, který nás zajímá. Uživatel má potřebuje nastavit například nejenom třeba místo, kde má robot hledat nebo zvedat nějaký objekt, ale třeba nadefinovat, jaké zóny jsou nebezpečné, kde má robot zpomalit, kam nemá vůbec třeba se dostávat a podobně. Přitom naše řešení používá automatické plánování pohybu toho robota, těch cest, na základě toho, co vlastně on měří v té scéně a na základě nějakých překážek, které mu tam zadáváme. Takže
uživatel si může v tom prostoru zadat nějaký oblasti, kde nechce, aby robot vůbec byl, anebo naopak chce, aby se tam aby co nejvíc operoval. Tak to jenom tahle k tomu přehledu toho programování. A poslední, myslím, částí takového přehledu je ještě něco k té rozšířené realitě, tak asi všichni znáte takovou tu běžnou dokreslovačku do mobilu. Ta rozšířená realita, ta hlavní podstata je ta, že vlastně ty virtuální informace, ty virtuální objekty jsou nějakým způsobem registrovaný do toho prostoru, takže ten pocit, ten vizuální pocit je, že jsou někde v tom reálném světě. Takže ta registrace je tady zásadní. Toto už je zajímavější, tohle se jmenuje prostorová rozšířená realita. Je to vlastně promítání toho obrazu přímo do scény. Tady na téhle práci, tuhle tady zmiňu, protože my jsme tuto technologii částečně využívali. A tady je třeba zajímavé to, že vlastně to, co se tomu uživateli rendruje, zobrazuje do scény, záleží na poloze toho uživatele ve scéně. Tudíž on tím pohybem vlastně mění to, kam se kreslí ten objekt a vzniká ten vjem, že ten objekt je vlastně v prostoru. Tady to je ještě dotažený trochu dál, protože tady je to dělané pro dva uživatele, takže každý vidí ten svůj obraz, který je promítán na toho druhého uživatele. Takže tady nějaká ukázka, jak si třeba hážou míček. To je tak pro zajímavost, ale vůbec, jako obecně tady ta prostorová rozšířená realita je něco, co jsme v naší práci pak použili. Ukázka nějaké interakce, dneska je to v HoloLensech už běžný, tohle ještě z doby, kdy to nebylo, tak ukázka pomocí gest, nějaká manipulace s tím virtuálním světem, s tím digitálním modelem, nějaká, jak se s tím dá pracovat, nebo jak se dá využít nějaký gest. Ještě jedno řešení, které jsme zvažovali, ale nakonec jsme ho nepoužili, je, to asi znáte, ten Mio armband, to měří pomocí svalů nějak, řekněme, gesta té ruky, takže jsme zkoušeli nějaké řízení takového robotka, ale nakonec jsme se snažili udělat řešení, které má co nejmíň jako zařízení, který vyžaduje co nejméně zařízení, aby ten uživatel nebyl obležený senzorama. A toto je taková třešnička jenom, pokud neznáte, tak mě to dost zaujalo už v dřívější době, ani nevím, kam se to posunulo, ale říká se tomu imaginary. Že si ten interface vlastně představujete, že ten uživatel ho vlastně ani nevidí, ale má takovou mapu vlastně toho rozhraní, takže ovládá nějaké zařízení tady tím způsobem, kdy to vlastně ani nemusí být zobrazený. My to nijak nevyužíváme, ale přišlo mě zajímavé. To tady, já se pamatuji, tam ještě něco zajímavé. To asi všechno. Předvíst. Tak tohle bylo takový related work, nebo to, co je potřeba, tak trochu mít představu k tomu, aby ta naše práce byla trochu pochopitelná. Takže to je náš use case. Na začátku jsme si řekli, že naším use casem bude teď do nějaké takové podobné firmy, jak jsme viděli. Nějaký středně odborně vzdělaný uživatel má za úkol naprogramovat robota kolaborativního tak, aby mu pomohl sestavit nějakou konstrukci. Tady je to nějaký pojízdný, co to je, nějaká polička pojízdná. My jsme pak použili trošku jiný objekt, ale myšlenka je pořád stejná. A ta úloha je teda, jak tomu robotu ukázat, které ty části je potřeba podat, dát je nějak k sobě, kam bude potřeba vrtat díru nebo nanést lepidlo a podobně. Takže to je nějaký náš use case, který nás tak provázel celou dobu toho našeho bádání a vývoje. Udělali jsme si nějakou personu, aby jsme si představili toho člověka, jeho technické vzdělání, jaký má přístup k technologiím,
jaké má zkušenosti s robotem a podobně. Vyšli jsme vlastně trochu z toho, pro koho se to snažíme dělat. A potom, když jsme to dělali, dělali jsme testy na reálných uživatelích, tak jsme nebyli příliš daleko v našich tady definování persony. Tohle je přehled nějakých metod, které jsme použili pro vyhodnocování těch uživatelských zkušeností. Já se potom k těm jednotlivým metodám krátce dostanu, až budu ukazovat konkrétní výsledky. Tahle by to asi bylo stejně... byste to zapomněli, než bychom se k tomu dostali. Takže my jsme začali tím, že jsme si řekli, chceme nadizajnovat nějaký rozhraní a zajímá nás, jaký modality k tomu je vhodný nebo nevhodný použít. A jelikož jsme chtěli jako vidět i to, nejenom jestli ten uživatel takovou modalitu bude mít rád nebo ne a bude se mu zdát efektivní a srozumitelná, tak taky s ohledem na to, že dneska všechny ty technologie zanáší vlastně nějakou chybu i do té interakce, tak nás zajímalo vliv té chyby na vnímání, používání toho systému uživatelem. Jinými slovy, když to rozhraní nebo ta manipulace s tím systémem pomocí nějaké modality, nějakého ovladače bude občas dělat chyby, nebude fungovat, jak to bude tím uživatelem vnímaný. Takže tady je ještě zhrnutý nějaký cíl tady tohoto navrhovaného interaktivního zařízení, kdy chceme vlastně snížit tu zátěž mentální uživatele tím, že ho nebudeme nutit chodit mezi počítačem a mezi tím pracovním prostředím. Necháme ho pracovat kompletně tam, kde se to má odehrát, potom ta operace. Chceme zvýšit rychlost nebo jako rychleji zaučit toho uživatele do toho procesu a vůbec celkový ten proces toho vytvoření toho programu a případně jeho změn nějakých parametrů a té rekonfigurace, aby byla co nejrychlejší. Použili jsme 5 modalit. Dotykový stůl, dotykový displej, to je varianta, kdy ten uživatel musí chodit vedle k počítači. Gesta ruk, potom 6 degree of freedom myšku, taková myš prostě na ovládání 3D prostoru a přímou manipulací tím robotem. Takže to bylo, těhle 5 modalit nás zajímalo, ani ne tak, která je nejlepší, ale právě jak ten uživatel, jaký má očekávání od jednotlivých modalit, to znamená, ono totiž často ta negativní řekněme, přístup k technologii uživatelů vzniká tím, že uživatel má příliš vysoké očekávání a je potom zklamán. Takže nás trochu zajímalo, jaké jsou očekávání u těchto jednotlivých modalit a jaký vliv bude mít na uživatelovou zkušenost to, že tam ta modalita, že do ní budeme zavádět nějakou umělou chybu nebo kontrolovanou chybu. A tady vidíte 4 kroky toho procesu, který jsme dělali. Jo, vy jste říkali 40 minut. No, tak to budu se zrychlit. Já nevím, proč, já si myslím, že to bude ta hodina a půl, ale úplně v pohodě. Já to možná pojedu rychle a pak, když vás bude něco zajímat, tak se tomu třeba vrátíme. To znamená nějak poskládat 2 objekty, něco vybrat, něco označit a podobně. Hlavní výsledek tady toho bylo to, že uživatelovi u těch nových technologií, se kterýma nemá moc zkušenost, ta chyba nedělá žádný velký problém na to, nebo to, na jeho vnímání. Spíš moment. Spíš tady ukázalo to, že když je uživatel zvyklý na nějaký
rozhraní na nějakou modalitu, což je tady třeba ten touch display, ten druhá část, to jsou dotykový displeje, tak tomu toleruje i ty chyby. Takže a nemá to moc vliv. Jinak bych řekl, že jsme nic překvapivého tady nezjistili. Pro nás bylo důležité to, že ta chyba nemá velký vliv na vnímání té technologie jako takové. Spíš tady byl vidět ten vliv toho očekávání a zklamání, nebo naopak překvapení, ale ten vliv té chyby tam byl, se vlastně neprokázal nějak statisticky významně. Měli jsme 36 testerů, měli jsme to ve třech skupinách s různou chybou, takže ty výsledky byly celkem validní, ale neukázali to, že by ta chyba měla nějaký důležitý dopad. Takže tím jsme měli volné ruce k tomu, aby jsme si postavili náš první systém. Ten se skládal z toho našeho robota, celý to bylo postavený na systému ROS. Používali jsme tady jako vizuální zpětnou vazbu to promítání, tohle je možná video, takže to můžu pustit. Ten systém je osazen nějakými senzory, takže máme představu o nějaké mapě obsazenosti toho celého systému. Používáme QR kódy na kalibraci. Děláme nějakou základní... Jo, ty objekty jsme nakonec nedělali pomocí nějakého počítačového vidění, nějakého detektoru, teda přímo jako... Nedělali jsme detekci objektů na základě jejich tvaru nebo textury, ale čistě zase přes QR kódy, takže tady můžete vidět, že máme na těch objektech QR kódy, protože ta přesnost byla nízká na to, aby jsme si pak mohli hrát s tou interakcí, takže jsme se s tím moc neštvali a dali jsme na ty QR kódy, o to nám vlastně ani moc nešlo. Nám šlo o to, jak to s tím uživatelem vykomunikovat, to naprogramování. Tak, co jsem k tomu ještě neřekl? Ještě druhý, potom časem jsme do toho zavedli ještě jednu zpětnou vazbu pro uživatele. Vlastně ten robot má nastavitelnou polohu hlavy, natočení té hlavy, takže my jsme to začali používat k tomu, aby se díval tam, kde se odehrává nějaká ta interakce, nebo tam, kde ten uživatel mu vlastně něco zadává. Takže je to taková jenom, řekněme, nedůležitá pro funkčnost samotnou, nedůležitá feature, ale je to důležitý pro nějaké zlepšení pocitu vlastně toho uživatele, toho člověka, když interaguje s tím železem. Takže jsme to nakonec využili a ukázalo se, že to bylo dobrý, ale to nebyla pointa. Tady vidíte, jak se vlastně s tím systémem pracuje. Je to dotyková plocha na tom stole, připravená. To, co ten uživatel vidí, to je vlastně projekce z vrchu dolů a ten uživatel zadává ten program tím, že označuje nějaká místa v tom prostoru, kde ten robot má za úkol něco udělat, například z nějakého prostoru zvedat nějaké typy objektů a dávat je někam, jiné typy objektů dávat jinam. Nevím, jestli to ještě bude vidět, pak jsme dělali to nastavování, třeba nanášení lepidla nebo vrtání dírky, to uvidím, jestli tady je. Možná až později. To znamená, ten program se skládá z nějakých úloh pro toho robota a ta úloha má řadu parametrů, takže a ty parametry zadáváme různým způsobem. Když nastavujeme nějakou pozici prostoru, používáme k tomu ten end effector robota, to znamená tu ručku. Když zadáváme nějakou oblast, tak používáme ten dotykový display a promítání, to je ten interaktivní spatial augmented reality, aby jsme na tom stole vyznačili nějaký oblasti nebo vlastně místa, kde má ten robot něco dělat, zvednout, položit a podobně. Používáme i nějakou detekci objektů pomocí těch QR kódů, to používáme k tomu, aby jsme uměli jakoby rozpoznat typ toho objektu a podle toho by ten uživatel může říct, co se má s tím typem objektu dít.
A máme tady nějakou vizuální zpětnou vazbu, jak jsem říkal, to je to promítání do té scény. Když i třeba toho, že ten systém, ten robot vlastně rozpoznal nějaký objekt, a když ho rozpoznal a ví o něm, tak kolem něho třeba vykreslí nějaký bounding box, aby ten uživatel věděl, že ten robot o tom vlastně ví. To jsou takový důležitý ty interaktivní věci, aby ten uživatel vlastně chápal, co si myslí nebo co vidí a s čím pracuje ten umělej robot, to železo. To je ukázka nějakých grafických elementů, o tom jsem mluvil. Vlevo je vlastně nějaký dialog s tím programem. Červený jsou tásky, které ještě nejsou kompletně nastavený, že nám chybí asi zadání nějakých parametrů. Zeleně jsou tásky, které už jsou ready. Všechny ty tásky se dají pojednou vlastně trochu zkoušet a testovat s tím robotem. Celý ten program je vlastně taková šablona, takže se dá skopírovat a akorát přeparametrizovat jednotlivé kroky. Takže potom ta tvorba nového programu už není tak náročná. A dělali jsme experiment sestavení těchto dvou stoliček. Úloha byla naprogramovat si toho robota tak, aby tomu uživateli podával potřebné díly z podavačů, takže mu říct, kde má co brát, kam to má pokládat, na co má počkat. A tady ta myšlenka byla, že uživatel nebo ten pracovník potom sám tu poličku dává dohromady, protože ta úloha by byla pro robota obtížná, takže on to poskládá, ale ten robot mu nachystá všechno potřebné. A zatímco ten uživatel na jedné straně stolu skládá stoličku, robot mu na druhou stranu stolu nachystá všechno potřebné a pak se prohodí. Uživatel nebo pracovník skládá stoličku na druhé části stolu a robot mu chystá na druhou část stolu tuhle práci. Takže jsme tady měli nějaké kroky, to už jsem říkal, to je jenom ukázka, jak pak ten program třeba může vypadat. Máme tady nějaké ty tásky, zvednout to z toho podavače, někam to položit. My jsme dělali jakou simulaci nanášení lepidla, to má, že ten robot do nějakého místa přijel a tam tím end effectorem to tak jako pojezdil, nebo jenom simulace toho, ale aby tam ta operace vlastně byla. Plus nějaký komunikační prvky, to GUI k tomu, aby jsme mohli komunikovat s uživatelem, že se něco děje, že něco špatně, jestli už je hotovej a podobně. Tak. A tady vám jde jako toho, jak to pak vypadalo. Jo, tady je, abyste měli představu, jak vypadá ten celý systém. Tohle trochu zrychlím, prostě to skalibrujem. Tady můžete vidět, jak teda vypadá pak to programování. Nebo testování těch jednotlivých kroků. Když bylo něco špatně, tak ten krok se vrátí zpátky, přenastaví se ty parametry a můžete se to zkusit znovu. Tady se to dělá, tady ukázka nanášení lepidla, nebo vrtání, nebo jak bych řekl. Teďka nevidím, proč ten robot nechystá tu druhou stoličku. To je tak na pochopení, jak vypadá ten experiment. Tak ten jsme dělali s 6 skutečnými pracovníky, který dělají někde jako v dílně. Ta zkušenost, nebo tyhle byli vybraní proto, aby jsme měli různý věky, různou zkušenost, vzdělání a technický background. Tady ty výsledky, ten usability scale, to je vlastně, jak to hodnotili, jakože to je použitelný. A tady hodnoty nad 80 jsou jako v tom nejlepším renku, to jsou ty Ačkový, takže my tady nějaký máme tady ale nějaké výpadky, tak tady potom, když se podíváte i dál, tak ten uživatel F skóroval všude celkem špatně, což odpovídá tomu, že to vlastně měl celkem nízký vzdělání a co se týče toho přístupu k novým technologiím, tak to byl spíš skeptik. Ale taky jsme byli rádi, že jsme viděli, jak s tím bojoval. Jinak nevím, co bych tady k tomu ještě zajímavého.
celkově to bylo hodnocené jako použitelný, celkem vysoko. Tady to TLX měření, to je nějaká míra zátěže mentální na toho uživatele, takže zase, co je do nějakých 25 až 30, je nízká zátěž, takže tady vidíme, že pár těch, že to uživatelům víceméně nějak fungovalo. Tady je trošku lépe rozepsané některé ty otázky. Tady ty testy se dělají většinou nějakým Likertovým škálováním, kdy uživatel nějak souhlasí nebo nesouhlasí s tvrzením. Takže většinou je pětka, nebo tady u tohohle testu byla pětka, jakože souhlasí a jednička, že nesouhlasí. Tady můžeme právě zase vidět, že ten uživatel F měl nějaký trošku potíže, že to pro něho nebylo snadný, nevěděl, co ten robot vlastně dělá, necítil se bezpečně, nebylo jasný, co ten robot vlastně plánuje udělat, co má být dalšího. Což ale jako bereme i, to nebylo jen u toho F-kovýho, to tam myslím bylo víckrát i potom v nějakých rozhovorech, že ten feedback od toho systému je zatím nedostatečný, protože často ten uživatel vlastně moc nevěděl, co se teda bude dít, nebo co se od něho chce. Což otázka, jak moc to byla věc zaškolení, protože my jsme předtím do toho celkem jako uvedli, protože je to dost inovativní přístup, takže tam nějaký úvod byl, ale víc experimentů jsme pak na to nedělali, jako kdyby jsme uvedli lépe, nebo kdyby jsme jim dali další úkoly, jestli by se to zlepšilo. Takže tohle nejde úplně říct. Ale myslím si, že tenkrát jsme toho vyvodili, že je ještě dost potřeba zabrat s tím vlastně s komunikací celého procesu, nejenom těch jednotlivých operací, které ten uživatel dělá, ale vlastně ten proces toho programování jako celku. Tady je ukázka, že jak už je ten systém je nasazený s jedním průmyslovým partnerem, který dělá robotické systémy. Tady je například ukázka zavádění, jakoby testování plošných spojů, takže oni mají robotický systém, kdy ten robot vybírá z nějaké krabice ty součástky, předá je tady druhému robotovi, který je umí přesně vložit do nějakého testeru a na základě výsledku testeru, jestli je součástka v pořádku nebo ne, ten robot to má vzít a dát do krabice 1 nebo 2. Takže tady vlastně je ten náš systém nasazen, teďka probíhá vlastně, máme na to grant s tou firmou, takže myslím, že to je 2 nebo 3 roky, tak teďka už máme za sebou přes půl, takže už je to skoro hotový, nasazujeme to tady do toho průmyslu. Tak to jsme ale byli furt v tom 2D a my jsme ale snažíme to strčit celý opravdu do toho 3D, takže jeden ze zařízení, který používáme, jsou HoloLensy. To, co vidíte, je záznam z HoloLensu. Je to vlastně editace nějakých regionů přímo v 3D prostoru. My toto používáme k tomu, jak jsem říkal, k popisu toho prostoru, kam ten robot má nebo nemá jezdit, nebo má tam být pomalejší, nebo má to vnímat jako nějakou třeba rizikovou oblast. Ale co je možná zajímavější, ty HoloLensy používáme právě k vizualizaci. Jsme to vlastně napojili na ten stůl a vizualizujeme ten feedback tomu uživateli v tom 3D prostoru. Uživatel s tím může tímhle způsobem nějak interagovat, nastavovat. Jelikož se potom ta práce odehrává stejně na tom stole, tak ono to je s tím spojený. To zase tak uměle strčit do toho 3D prostoru nešlo, ale řadu těch operací ten uživatel může, nebo můžeme to díky tomuhle líp vizualizovat. Jak jste viděli, byla tam vidět i ta ruka toho robota, takže taková simulace, jak by to vypadalo, když on to bude uchopovat, aby ten uživatel si to mohl vyzkoušet i bez použití toho robota. Tady tohle je jedna z věcí, kterou chceme dál ještě rozpracovat, protože vůbec jasně dneska ty modely těch robotů jsou, takže simulovat se řada věcí dá a ukazuje se jako zajímavý mít možnost naprogramovat a otestovat celý ten proces i bez toho robota, protože ten robot může být zrovna nasazený, něco dělá a mezi tím může ten uživatel nachystat nový program, odladit si ho aspoň do nějaký míry a potom, až ten robot je k dispozici, tak se to už jenom,
furt je to hodně práce, ale dá se to prostě lépe, lépe paralelizovat pak ten, ten programovací proces. Takže tohle byla ukázka využití HoloLensu, nějaké vizualizace toho programu. Další, my se jakoby asi nejvíc zaměřujeme na, na, ale na tablet, na využití tabletu, protože vlastně to, ta programovací operace proč? Proč ten tablet vlastně? Je to určitě levnější a může to být pro řadu uživatelů jako jednodušší, že v ruce drží nějaký device, nějaké zařízení, pomocí kterého interagují s, tou, s tím prostorem. Tady je několik screenshotů, aby to, to bylo pochopitelný ten princip. My teda vlastně reprezentujeme nějaký místa v prostoru, kde se má odehrát nějaká akce s tím robotem takovými takovými puky nebo takovými plackami. My říkáme tomu akční bod. Ta, každý ten akční bod znamená, že prostě tady v tom místě, v tom prostoru se má něco odehrát. Tohle je jenom hrubá vizualizace. Když tam potřebuje nějaká přesná manipulace, tak to je součást těch parametrů toho akčního bodu. A ten, ta sekvence těch, těch úkolů, vlastně ten program, se pak zadává propojováním těch, těch jednotlivých akčních bodů. Tohle je jako i naše poslední verze, ale už pracujeme teďka na trochu jiné, protože tady ta vizualizace, jak vidíte, není úplně ideální. Když pak máte složitější program, tak je to celý zadrátovaný. To rozhraní umožňuje samozřejmě manipulovat i s virtuálními objekty. A tady je vidět, že tam nemáme zrovna ten, tu součástku, ale máme, máme i vlastně virtuální reprezentaci, takže uživatel může pomocí tohoto přesně zadat, jak a kde by měla být umístěna v té scéně a tím pádem jako nastavit tu cílovou polohu nějaké operace, třeba založení do testeru. Tady je vidět i na tom puku, nevím, jestli vám to umožní to rozlišení, ale je tam jako place to test, jako založení. Tady je i video, jak to vypadá v praxi. Vpravo nahoře vidíte, co vidí ten uživatel. A tady jsme zrovna ten, tu součástku měli, takže tady uživatelka zadá, že se to má zvedat ze stolu, kam se to má položit, pak bude propojovat ty jednotlivé operace, tady manipuluje s tím objektem přímo, přímo prostoru. Zase jsme zkoušeli různý typy manipulace. Tady v tomhle řešení jsme ještě manipulovali s těmi objekty, řekněme nepřesně. Toto se hodí pro nějakou řadu úloh, ale pro jinou řadu úloh je potřeba mít možnost zadat tu pozici nějakého objektu nebo nějakého akčního bodu v tom prostoru s naprostou přesností vůči něčemu, o čem víme přesně, kde je. Například ruka robota, je to je naše nejpřesnější, nejpřesnější reference, takže řadu bodů potom zadáváme v tom prostoru, takže opakovaně nasamplujeme třeba nějaké pozice nějakých objektů v prostoru a vůči ním se potom zadává třeba relativní pozice těch, těch objektů a těch operací a my se tím snažíme získat jako to nejpřesnější nastavení potom toho programu. To, to co teďka říkám, teď to přesné nastavování, to je teďka aktuální vývoj, který řešíme, takže zatím toho ještě výsledky nemám, takže to neuvidíte, ale třeba jednou. A poslední ukázka, víceméně to tež. Myslím, že to už je trochu nová verze než ta předchozí, že tam je trochu jiná vizualizace. Tady vidíte, že uživatel se dívá do scény tím tabletem, ten křížek vlastně dokáže detekovat, co ten vlastně, co ten robot nebo ten systém o té scéně ví. Takže tady to, to když to zobrazuje název nějakého objektu, to znamená, že ten objekt je prostě zaměřen tím systémem a víme, o co se jedná. Tady je ukázka nějaké nastavení pozice tou přímou manipulací. Tady jsem přeskočil trochu dál, aby byla vidět, jak vypadá pak takový program, když se propojí, nebo když se připravuje jako nějaký složitější program, který má dělat to, že bude zvedat kostičky tady z toho podavače, z toho pásu a někam je strkat. Toto jsme už dělali nějaké experimenty a zase
tady je tam usability scale, znamená, jak je to použitý. Vidíte, že až na 2 jsme všude nad 80, skoro 95. Mentální zátěž zase celkem nízká, až tady na nějakého tragéra, tady teda nemám taková informaci, co to bylo to C-čko, takže to mám jako asi neřeknu. Ještě jsme začali měřit tady ten teďka nevím, co to je zkrátka, to UEQ. Ještě nějakou jinou sadu otázek. Tam je to zajímavý pro nás tím, že se to měří jako tři různé věci. Jedna je taková atraktivnost, která myslí, jaká je celkový, jako celkový pocit z toho systému, z toho řešení. A pak tam nějaká pragmatické měření, jaká je efektivnost, jaká je tam jako námaha toho uživatele a podobně. A pak nějaký hedonické atributy, jak moc to vnímá jako nějakou novinku a jak moc to stimuluje jeho chuť s tím něco dělat a podobně. Takže zase tady je to čím nižší, tím lepší. Já si tady do těch detailů nepůjdu. Pro nás to znamená, že to asi nějaký smysl má, že to je vnímaný celkem pozitivně napříč všema těma atributama, které nás zajímají. Tak, next step, co chceme dělat dál, chceme trochu víc měřit toho uživatele. Udělali jsme nějaký preliminary testy, ale ještě jsme se tomu víc teďka nevěnovali. Chceme trochu predikovat jeho, jak se vlastně cítí. Ukazuje se, že se to dá dobře dělat z nějakého odporu kůže, což by nemuselo být příliš invazivní zařízení pro toho uživatele a ten systém by mohl vědět, mohl nějak adekvátně reagovat třeba na to, když ten uživatel je stresovaný nebo se něco nevyvíjí dobře. Zvažovali jsme třeba i nějaké měření EEG, ale já se tímhle směrem zatím moc vydávat nechci, takže tohle zatím asi dělat nebudem. A poslední věc, než už jsem teda přetáhl, jsem chtěl zmínit, co děláme s dronama, protože se to taky týká té rozšířené reality a nějaké snížení zátěže toho uživatele. Chtěli jsme snížit zátěž pilota, který pilotuje drona tím, že mu umožníme se po té scéně líp rozhlídnout a tím zvýšit tu jeho schopnost té orientace a té navigace v tom prostoru. A vymysleli jsme takové řešení, kdy vlastně využíváme existující 3D data, například v OpenStreetMap, protože Google ani Seznam nám je zatím ještě nedali zdarma, ale principiálně nám to takhle stačí. To znamená, získáváme data, která jsou dostupná dneska na internetu, jak mapové podklady, výškové mapy, 3D objekty a podobně, takže umíme vyrobit jako virtuální scénu z toho, co je dostupný na těchto zdrojích. A do této scény vlastně dokreslujeme živý data z toho dronu, takže například ten obraz přímo z dronu. Tohle je jenom ilustrační obrázek, proto tomu říkám augmentovaná virtualita, protože jsme vlastně ve virtuálním světě, ale je tam doplněný živý data z dronu, takže vlastně ten dron je v té virtuální scéně zobrazen na základě svých reálných pozic, z GPSky přenáší tam ten obraz. Tady je screenshot, kdy vlastně jsme na dvoře naší fakulty a je tady vidět ten obraz přímo z dronu, to je ten živej aktuální, přece jenom ty 3D data nebo ty offline data stažený z internetu nemusí být platný. Nevěnujeme se nějaké přesné registraci, teďka jde nám jenom o princip, takže vidíte, že ta registrace je hodně zašuměná, až uvidíte video, to je ještě horší, zatím se to strašně chvěje. Vyvíjíme nástroj pro vlastně, který by tohle všechno integruje. Tady teďka není ukázaný to video, tady je ukázaný jenom ta virtuální scéna. To znamená, ten dron je ovládaný nějakou herní konzolí. Co je tady, proč to ukazuje, to, že ten systém vlastně chce využít informace, které má i z jiných dronů nebo z jiných objektů, které se v té scéně budou vyskytovat, třeba nevím, nějaké vozidlo, možná ten pilot, když bude mít nějakou jednotku, která bude hlásit jeho pozici. A ten systém tudíž může tyto objekty taky zobrazovat,
že tam nějaký objekt je a umožnit tomu pilotovi vlastně líp se orientovat té scéně, že vidí, že tady je nějaký objekt, jak je vzdálený a kde je asi umístěný. Jak říkám, to můžou být buď další drony, když by to byla nějaká mise, kde je víc dronů, tak jiný třeba pozemní objekty, nebo hlavně virtuální objekty typu různý ploty, takové ty oblasti, kam se může nebo nesmí lítat, koridory letecký a podobně. Tady už je ukázka vlastně videa z toho dronu, jak jsme lítali někde venku. Tato verze ještě, jak vidíte, tak ona má to, že má pevně kameru jakoby v tom virtuálním světě a s čím hýbe je ta projekční plocha jakoby s tím dronem, což vede k tomu, že se to hodně chvěje. Teďka pracujeme na nové verzi, která bude mít to opačně, že bude stabilní vlastně ta kamera z toho dronu a bude se chvět ta virtuální, takže ten uživatel bude mít pevný obraz tady. Bude to víc odpovídat tomu, jak kdybyste seděli v tom dronu. No? Ale o tom se můžu akorát povídat. Tady bohužel v OpenStreetMapách nejsou lesy, takže vidíte, že v té virtuální scéně se pohybujeme na louce a přitom v reálu tam je nějaký les. Tady ještě není ukázaná jedna věc, co děláme. My měříme vlastně takovou hrubou mapu obsazenosti přímo na dronu, takže máme takovou představu o tom, že tady je nějaká masa, takže to teďka tady není vidět, ale normálně by se jako zobrazovali ještě jako formou nějakých kostiček, jako to, že tady je nějaký objekt, že ta scéna tam je obsazená. A poslední věc už úplně je to, že teďka děláme nějaký první experimenty k tomu, aby jsme použili rozšířenou realitu vlastně k vizualizaci, kde ten dron se v tom prostoru nachází. Tady ta vizualizace je zatím nešťastná, protože ta kostka, když by ten dron byl 2 kilometry, tak ta kostka taky nebude vidět, ale to už je jenom věc vizualizace. Tam plánujeme samozřejmě jiný způsob toho vizuálního feedbacku. Tady taky vidíte, že zatím je to velmi nepřesný, že ten dron hlásí tu polohu někde jinde, takže to nemáme dobře skalibrovaný a tak. Ale chtěl jsem jenom ukázat tady ten další postup, kam směřujeme. No a to je všechno. Toto je můj závěrečný slajdík, abych tak zhrnul, co děláme. Tady máme ten náš stůl s dotykovou plochou nasazený v té firmě, která s tím dělá teďka první produkt. Teda ne jejich první produkt, ale první produkt s naším ovládáním. A tady je ukázka těch dvou zařízení v rozšířené realitě na programování. Tak, to je všechno, co jsem chtěl říct a omlouvám se, že jsem přetáhl. Tak, s tím časem je to úplně super, v pohodě. Ďakujeme veľmi pekne. Máte teraz všetci ostatní šancu položiť otázky. Buď ich napíšte, ja ich potom prečítam, alebo môžete rovno. Kým si to rozmyslíte, ja som sa vlastne len chcel spýtať, že nakoľko je to vlastne základný výskum a nakoľko je to nejak prichádzajú požiadavky z praxe, že by teda potrebovali takýchto spolupracujúcich robotov, alebo je to skôr naozaj, že len skúmame, že aké sú možnosti toho systému. Taková ta otázka, tam toho bylo trochu víc. Teďka teda, základní výzkum to asi není. Já bych řekl, že v IT se základní výzkum vůbec nedělá. To je aplikovaný všechno. Nebyl to požadavek z průmyslu zatím. Byl jako ne konkrétně toto. Požadavek z průmyslu už před lety je, my jsme vlastně na to přišli tak, že před pár lety, asi před 5 nebo 6 lety jsme se účastnili různých soutěží o granty, takový ty podgranty, kdy se toto řešilo. Řešila se vlastně ta interakce s tím robotem. My jsme tam teda bohužel neuspěli, protože byly celkem silné skupiny. Umístili jsme se dobře, ale nestačilo to. Ale dovedlo nás to k tomu, že na základě té zkušenosti, kdy jsme měli i v rámci té soutěže jsme pak měli i matchmaking s firmama. Tam vlastně byly firmy, které dělali jako pro koncový uživatele nějaké řešení a pak tam byli integrátoři. Bylo to vlastně v tom evropském měřítku, takže tam byly zahraniční firmy. A upřímně, my jsme s tím začínali, takže celkem pochopitelně, že nám to nedali. Ale měli jsme tu možnost od těch firm slyšet tady ty požadavky, že vlastně oni potřebují rychle rekonfigurovat ty robotické postupy, jinak než, že někdo dostane prostě, víte, jak vypadá zdroják pro robota, jo, prostě to i pro nás je masakr, na tož
pro někoho jiného. Znamená tady ty systémy, ten rozdíl, ten modulární, to má milion kousků, který spolu nějak komunikují. Takže to byl ta hlavní inspirace. A pro mě tam teda byla ještě druhá, kterou vlastně mám jako takovou svý moto, že prostě nechme dělat roboty, co dělají oni dobře za rozumnou cenu a dělejme my, co děláme dobře za rozumnou cenu. To neznamená, že budeme ležet doma, ale nemusíme prostě vyndávat šroubky do palety, jo, třeba, jo, že jo. Jasné, čiže to... Tam byla ta inspirace, jo, ten dotaz byl, odkud to přišlo, tam byla ta inspirace. Teďka máme řešení, které jsme se už tak 2 roky snažíme dostat ven. Myslím si, že jsme zatím neúspěšní trošku, protože jsme předběhli dobu. Jo, to zní teda namyšleně, jo. Ale když vidím, jak vlastně ten průmysl dneska v tomhle je, když teprve vznikají ty koboti, vzniká vlastně ta uživatelské potřeby teprve, protože jelikož nebylo řešení, tak to nikdo nechtěl, tak si myslím, že určitě tak, jak to teďka máme, není to, co půjde do průmyslu. Už tahle zkušenost, co teďka, jak jsem vám ukazoval, že tam něco dáváme, to jsou jenom dílčí věci a vlastně ti kluci 2 roky teďka programují nějaký vlastně něco jednoduchého, co vlastně bude fakt tam použít na nějakou, jenom nějaký části. Ale teďka třeba se zkoušíme dostat na nějaký veletrh, virtuální veletrh v Japonsku nebo v Koreji, protože tam je dost výrobců robotů, máme tam nějakého kontaktního borce, který to tam umí domluvit. Takže jsme teďka ve fázi, že zjišťujeme od toho průmyslu ty jeho potřeby tady v tomhle směru a očekávám, že pak budeme muset uhnout. Jo? Ale... Takže vlastně ta hlavná taká požiadavka z tej strany priemyslu je zjednodušiť programovanie, ak som to správne pochopil. Hej. Jo, ano, ano. A tieto to, ano, to sú naše, to sú tie správne vedecké veci, že si my myslíme, že tahle to je dobře, ale my víme, že to tahle dobře není, akorát sme potrebovali to niekam dotáhnout, aby sme to niekam mohli niekomu ukazovať a skúšať to adaptovať. My sme sa už ptali, jak říkám, před 2-3 rokama měli sme tady firmy, ukazovali, ptali sme sa, ale pro ně to bylo fakt daleko, daleko. Oni to vůbec nechápali. Oni řešili požadavek, někdo přijde a řekne, já chci řešení, aby se mě vyšlo tady do té haly a vyrábělo mě 5 let kelímky. A oni mu to poskládají z těch, jo, prostě, a když ty malé a střední firmy, oni ty roboty buď nemají, nebo když je mají, tak stejně radši tam postaví někoho jiného, který to bude dělat, protože ono tam je totiž spousta technických problémů. Oni nakoupili ty kolaboratorní roboty, jenomže ta firma má lisovnu. Takže když tam valí ten lis, tak se chvěje zem a ten kolaboratorní robot se nehne, protože tam jsou ty chvění, které on vlastně vnímá, jakože se má zastavit. A to jsou věci, které... To znamená, ten svět se ještě nedostal úplně do toho. Tak tady se Andrej Lučný lúčí. Mne už to stačí. Čo ostatní? Máte nejaké otázky? Pevne verím, že hej. Mne by aj zajímalo, pokud vy tam nieco děláte, ani ne třeba podobného, ale vôbec tahle s robotama, řízení, rozpoznávání, lítání. No, tak ja by som vedel povedať, ale máme tu rovno kolega Lubko Chovanec, ak tam je, môže povedať, oni majú spoluprácu, máme tu firmu Fotoneo, ktorá sa zaoberá vlastne 3D videním. Mm-hmm. Sú celkom dobrí v tom bean picking. Luboš, si tam? Haló. Luboš je na večeri. Nie, je tam, ale asi. No, ono to niekedy nefunguje, to pripojenie až tak, ale... Dobre, tak môžem ja na miesto neho povedať. Máme tu teda spoluprácu s tou firmou Fotoneo, ktorá robí super rýchle 3D skenery a teda hodne sa venuje práve tomu bean pickingu, kedy vlastne nemusíte robotovi tie polotovary nachystať, ale proste mu ich nasypete do bedňa a on si ich tam sám nájde, vyberie, zorientuje. Fotoneo, jo? No, Fotoneo. Bratislava. Piatku. To je ako celkom taká momentálne veľmi žiadaná. A oni nemajú vlastný senzor, oni používajú existujúci senzor a delajú bean picking solution. Práve, že základom firmy Fotoneo je ich úplne originálny senzor, ktorý proste robí akýsi 3D scanning.
na základe štrukturovaného svetla, dokonca majú vlastný čip na to vyvinutý, takže to je ako taká, to je v podstate už aplikácia toho ich senzoru, pretože tiež je to vec, ktorú potrebujú presadiť a dostať inde, tak vlastne využívajú, že kde všade sa to dá použiť. No, tak to je jeden z takých dobrých spôsobov. Takže takový akoby lepší Kinect průmyslovej. No. Čo oni používajú asi nejakou... Hlavne o hodne rýchlejší. Teda. Prosím? Čo hlavne o hodne rýchlejší. Jo, ale tam je tá otázka, jak sa bude chovať na lesklých objektech a jaký je rozlišení. No a ostatní, ešte máte nejaké otázky, my sa tu tak bavíme, aby to nemal, aby som vám nebral to slovo. Kľudne ešte nejakú otázku položte. Pán Lučník, ktorý teda musí odísť, on ešte... Jasne. Čo tu nahrávame, tak mu môžeme zaznamenať aj odpoveď, že či aj s tými dronmi tam bude plánovaná nejaká kolaborácia. Jako kolaborácie... No, tak je to čo to je kolaborácia? Prevárs, že by... viete, ak sú tie delivery drones, čo zoberú nejakú zástupu, tak aby to nemusel pustiť na zem, ale by vám to dal do ruky trebárs, alebo aby prevzal rovno nejaký náklad z ruky. Není to bych to... myslel. Ten směr, kam bych se chtěl dostat, nebo cíl, kam bych se chtěl dostat, je to, aby ten dron byl řízený, jak to říct, ne jako přímo, že mu říkáte doprava, doleva, na to, co je tahle a tahle, ale jak kdybyste měl kameru a říkal třeba, zajímá mě, chci se podívat sem. Mm-hmm. A ten dron musí sám vyřešit, jak se tam dostat a ten uživatel ale může zadat nějaké jako omezující věci. Já nevím, příklad, moje takový use case, o kterém přemýšlím je, aby mě lítal jenom nad barákem. Mm-hmm. Více 5 metrů nad barákem mě lítal, aby nejel nad chodník, aby nejel nad náměstí. A já potom... Zóny a podobně. Prosím? Zakázané zóny, aby tam... Jo, anebo povolený, jo? A já vlastně tak jako ten uživatel už jakoby říkám, co se podívat sem, a ten dron musí tam lítat sám a říkat kudy. Nebo, co jsem slyšel, já jsem to řešil trochu s nějakýma záchranářema, tady ty drony, oni říkají třeba situaci, jeřábník operuje v nějaký díře, prostě někde se propadl někdo, sklep, já nevím co, a on tam nevidí. Takže... No. On by potřeboval, aby ten dron tam sletěl, svítil, ale teďka potřebuje nějakého superpilota, který to tam jako řeší. Takže aby to fungovalo jako kamera. Kdybyste si řekl, tak tady si pověsím kameru do vzduchu. Aha. Bez držáku, bez ničeho. Jo? Nebo další příklad. Oni, když zachraňují topící se prostě nějaký vodáky, prostě řeka, on říká, my tam potřebujeme vletět, a já to potřebuji proletět, potřebuji rychle najít, kde co je, a vím, že potřebuji se podívat, jaký tam jsou přístupové cesty, jestli ten člověk z té vody dokáže vylíst, nedokáže vylíst. A já to neodlítám. To prostě to je moc těžký. To musí mít profi pilota. A přitom ten dron dneska už by to dokázal sám. On si umí změřit trošku vzdálenosti k těm okolním objektům. Takže ten člověk by se mohl jako letět na tou řekou, jenom jak kdyby takhle se rozhlížím, jako jak když hrajete hru, jo, prostě. To znamená jakoby využít tu schopnost dneska už těch dronů a těch systémů, jak co se týče měření a percepce, tak nějakého navigace a plánování, tak aby ten uživatel to opravdu používal ne jako řízení drona, jako neřídí motory. Ano, ale jako takého inteligentného parťáka. Jo, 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 přesně tak. Dobře. Já jsem ještě chtěl se vlastně hned na začátku spýtať, že či až tak velmi riešíte presnost, lebo mne to prišlo také ako taká približná navigácia pri tom programovaní, že proste tu je nejaká plocha, tak sem niekde mi to polož, ale nie presne na súradnicu 0,3, ale proste sem niekde. Či to tak stačí, či to tak je schválne, alebo som to nepochopil. No doteďka sme to tak mieli, ale ja si myslím, zase sebe kriticky, ja si to myslím, zatím nemáme požiarovek od průmyslu, že je potřeba umieť niektorý pozice, zadat velmi přesně. Řekněme, až na přesnost, kterou dokáže ten robot dosáhnout. Vyšší asi neuděláme. Ale už jenom ten tester, když si vezměte, že potřebujete dojet fakt ten tester, to jsou, že ten obvod má nějaký nožičky a to musí zasadit velmi přesně na toho testu. No? A
To znamená, chci, aby ten systém, nebo vymýšlíme teďka, nebo už to mám nějak vymyšlené a zkoušíme teďka nějak otestovat, jakým způsobem vlastně zadefinovat některé body v té scéně vlastně přesně. Mm-hmm. Samozřejmě, že můžete někde plácnout, tady je prostě, tady odsud mě to někde ber a semka mě to syp. Na to stačí tady ten patlací dotyk na ten displej, jo? Ale na něco to nestačí. A myslím, že to lze dosáhnout právě proto, že můžeme udělat nějaký body v tom prostoru tím robotem, který jsou vlastně přesný a vůči ním se pak můžeme odpíchnout. Takže příklad, když tam bude ten tester někde položený a nebude zaměřený nějakým lidárem nebo něčím prostě s nějakou přesností, tak díky tomu, že odťukám nějaký klíčový body tím robotem a třeba ne jednou, ale třeba 10krát, takže mám takový sampling, tak se pak můžu dostat na nějakou přesnost, že vím, že tady ten můj tester je fakt přesně v téhle pozici a tady ta přesnost už může být podle mě dost vysoká. Mm-hmm. A tím, že vím, jak ten tester, jakou má geometrii, tak vím, že prostě teďka musím relativně vůči tomuhle řídícím bodu, který mám velmi přesně, dojet. A to už je prostě... No, mňa to práve presne u toho testeru napadlo, že proste ak má na tie hroty trafiť, tak to nemôže byť veľmi približné. No. To musí... A dneska sa to dělá, že sa to programuje dosť ručne. Vlastne to je to, co ti kluci s tou firmou dělají to, že oni vlastne ten program nadefinovaný se všema atributama má vlastne nejakú reprezentaci v Pythonu a je to jako obou straně kompilovatelný. Takže když něco změníte v programu, tak se vám to změní v tom vizuále, ale když změníte něco ve vizuále, se vám v programu. Takže oni teďka dělají na tomhle. Ale já z toho moc radost nemám, protože to je už trošku moc taková ta komerční dřina a není moc čas na testování nových myšlenek a tak. Jasné. Ale jsme rádi, že máme vůbec tuhle firmu, že jsme se konečně posunuli tady v tomhle, že to můžeme zkoušet. No. Lebo mňa to vlastne napadlo aj pri tej stoličke, že vlastne tam ten robot je v tom presnom, keď už chytí nejaký ten obrobok do ruky, tak on je celkom už presný v tom. Čiže on by treba z tie spoje vedel urobiť možno aj rýchlejšie a lepšie ako ten človek, ktorý to tam... Přesne tak. Už si spomínam, ešte, a už vás nezú zdržovať, keď mňa utnete. Ešte jedna inspirácia byla, že v tej dobe, kdy sme s tým tady začínali, tak jsme byli v Plzni, tam právě vyrábí nějaký Zodiac Aerospace. Oni vyrábí do letadel ty poličky různý a všechny to vybavení, který musí zapadnout do té trouby. A tam si pamatuju, že vlastně s nima jsme řešili, že oni chtěli udělat nějakou takovou predikci nebo analýzu toho, jak se dá ta robotika využít v budoucnu, já nevím, 5 let, Co se dá čekat, k tomu, aby mohli některé ty pracovníky uvolnit na... Oni teda tvrdili, že je chcou uvolnit na nějakou lepší činnost. No, tak nevím, jestli je chtěli vyhodit, nebo je fakt takhle. Ale... Takže vím, že tam jsme byli nejvíc inspirováni, když jsme viděli, že spousta těch úloh, prostě tam se hodí nějaký ten vyřezaný součástka na ten stůl a ten člověk tam musí nacpat do předvíc vrtaných děr nějaký železný... čudlíky, tam se teda nejdřív lepidlo, pak se do toho zarazí železný čudlík a pak se do toho navrtá nějaký šroub, teda zašroubuje nějaký šroubek, tím se to celý postahuje a spoustu věcí by to mohl dělat ten robot. On ty dírky ví, kde jsou, on je tam může nafrkat a ten člověk pak jenom třeba hadrou utře to lepidlo, nebo jim se tam dělá. Že právě proto jsme dělali tato sdílení té pracovní plochy, že něco dělá uživatel a něco dělá robot, protože tam jsme nad tím byli inspirováni. Takže ty potřeby jako jsou. Ale možná ještě to není ono, ještě furt asi. Hej. To je zajímavý, tady ta Fotoneo. Co s něma děláte? No právě máme společné laboratorium, kde teda my se staráme o tu robotickou stránku a oni o tu vizuálnu a ty senzory. Jo, a vy teda jako děláte řízení těch robotů, jo? Ano. A je to tak. Vždycky, keď je spoločný labák s nejakou firmou, tak je to vlastne ku prospechu obom stranám. Tam ako, neviem, aká je vaša skúsenosť, ja vždycky, občas mám trochu problém s tým, že tá firma vlastne potrebuje niečo udelať, aby to mohla prodať. Což proste potom vede u nás zase k tomu, že neděláte vlastne produkci a neděláte
No a ešte je problém s tými firmami, že oni niekedy si myslia, že proste tu sedí tak 10 ľudí a oni prídu a začnú sa im hneď venovať. Väčšinou sú dosť šokovaní, že my sme vlastne v tých projektoch zamknutí na rok, na dva dopredu a že to proste nie je také jednoduché rozbehnúť niečo nové. Ja. No, to je, ale však to určite poznáte. Takže máte projekty, jo? Takže daří sa trochu. No. Tak to je dobrý. Mne sa líbí tá vaša aktivita, som rád, že ste mě oslovili a že som to mohol vidieť. No, ono to pôvodne sme mysleli, že by sme to robili hlavne pre našich doktorandov, že by sme sa snažili posťahovať nejakých zaujímavých ľudí aj zo sveta, ale ukázalo sa, že tí doktoranti na to až tak moc nechodia a že práve o to má skôr záujem taká široká verejnosť, takže preto to robíme vlastne úplne verejne a je to tak, dve tretiny ľudí chodí zvonku a jedna tretina sú potom naši vlastní. No, tak je to také. Je to docela... Tak ja som, že ste tam máte Markusa Vinceho. Áno, áno, z Viedne. Hej. To je špička, to mne úplne teďka dalo radosť, že som mohol byť taký tam, kde i on hovoří. No ináč teda zatiaľ všetky sa nám podarilo aj nahrať, takže Markusa si kľudne môžete pozrieť, to tam je v archíve. Ja viem, ale ešte k tomu chybí jedna vec, a to sú tie 2 hodiny. No, áno, ja viem, no. To je proste masakr. No, dobre, takže ja myslím, že ak už žiadne ďalšie otázky nie sú, tak ja som rád, že ste prišli, aj keď teda určite naživo by to bolo ešte lepšie, ale tak aspoň takto na diaľku. Jakmile si to odevře, tak budu rád, že si tam udelám rád výlet do Bratislavy a tak sa môžem niekde vidieť. A zase, keď budete mať niečo nové, kľudne sa aj sám ozvite a môže niektorý z vašich doktorandov treba študentov niečo za tým prísporo správať. Dobre. A kdyby ste mieli cestu přes Brno, kdokoliv z vašich studentov nebo vy, tak dejte vidieť. Sme kolegové, tak vám tady rádi uvaříme kávu a niečo ukážem. Ale vy ste iná skupina ako Luděk Žalud, však to je, jak som pochopil. No jasne. Luděk, to je ten robotář přímo, aby sme tady ty software a nás... Jasne. Dobre. Tak fajn. Dobre. Takže ešte raz ďakujeme, pozdravujeme do Brna a majte sa fajn. Díky, naschle všem.